Brouk v hlavě. Lechtivá situační komedie francouzského dramatika Georges Feydeaua vtrhla na pódium Městského divadla v Mostě jako uragán. Jednu z nejslavnějších divadelních komedií všech dob si vzal pod taktovku režisér Philippe Nichols, který sice situace ve scénáři nepřepisoval, ale příběh o zkoušce manželské věrnosti přemístil z Francie o téměř 1500 kilometrů na severovýchod a možná mnohé překvapí i režisérovo moderní pojetí příběhu. Není to ve Francii, je to v Čechách a není to teda na začátku 20. století, jak je to psaný, ale je to v 90. letech a odehrává se to někde u Rakovníka. A je to z toho důvodu, že když jsme to četli s Michalem Pětíkem, tak jsme říkali, hele, tam je jako zajímavý, že všichni ty lidi řeší sebe. Mně to přišlo tak signifikantní na ty české devadesátky, že jsme to prostě dali do devadesátek a Honza Lébel udělal krásný kostýmy a myslím, a i ta scéna, že se jako s námi přinesete prostě do těch bolavých devadesátek. O obsazení hlavních rolí měl režisér ihned jasno. Po režírování Snu noci svatojánské a spolupráci s Janem Burdou ani na chvíli nezapochyboval, že právě on je ten pravý pro stvárnění hlavní role, respektive dvojrole. Jeho komediální jako vlastnosti a jistý charisma, který má na jevišti, takže to má být on. A jeden z, podle mě z nejlepších tady komiků souboru Lukáš Kofron, že má být ten, co nedokáže říct ty souhlásky, že? Je to moje první nejhorší zkoušení, co jsem kdy dělal. Režisér je fakt jako nejhorší režisér, co jsem kdy zkoušel. Vůbec si nevydat rádi s náma, s hercema. Vlastně herci kolem jsou sebestřední, je to opravdu hrozný. Vůbec nečekejte nějaký vtip, já nevím, jako Trojan. U nás to hraje Lukáš Kofron, ten, to víme, že on nemá moc talentu, nepobral jako. A milé, Byla to velká výzva, z toho důvodu samozřejmě člověk musí mluvit tak, aby to bylo vtipný a bylo mu i aspoň trochu rozumět. Já jsem se teda nesmál jako vůbec, no, protože jsem se jako bál, ale smáli se ostatní. Doufám, že i divák se pak bude smát, až to uvidí. Brouka v hlavě nosí ve stejnojmenné inscenaci mostecká herečka Zita Benešová jako Marcela Smrčinová, jež hodlá ověřit věrnost svého manžela a která si mladšího partnera na pódiu s radostí užívá. Mě trošičku překvapilo, že teda partneřím vlastně o 10 let mladším kolegou, jako ne, že by mě to netěšilo, jo. Já jsem jako za to ráda s Honzíkem Burdou. No, ale jo, musím říct, chvilku jsme to hledali, teda tu postavu, jo, jakože, ale nějak jsme se dopracovali, doufám, ke zdárnému konci, takže myslím, že si to by mohli diváci jako já užívat. No. Divák už jistě pochopil, že ke klasickému pojetí Brouka v hlavě má mostecké zpracování poměrně daleko. Stejně jako když v roce 1907 psal francouzský dramatik Georges Feydeau hru Brouk v hlavě a netušil, že se právě ona stane jednou z nejslavnějších komedií všech dob, tak asi ani nepředpokládal, že se jednou z pařížského podniku U galantní kočičky stane rakovnický hotel U holé Číči, nebo že pro hru tolik zásadní šle vystřídá kdysi populární Kosmodisk. A co ještě divák během představení Brouk v hlavě v Mosteckém divadle uvidí? Uvidí něco, co je možná zajímavé, co se moc na divadlech jako nevidí ty 90. léta. Dokonce jsou tam 3 písně s hromadnýma choreografiemi, a který určitě poznají z hitparád. A jednak Brouk patří podle mě mezi top 5 jako komedii. Všechno, co jsem řekl, tak je to... Je to vtip. Tak je to opačně. Je to moc vtip. Se na diváky těšíme. Já poprvé zpívám anglicky na jevišti. I, he, o, i, a, he, e, a, e, i, o, u, e, l, a, e, l, i, e.